presem někteří z nás máme ještě radu a ještě nějaké stranické povinnosti, tak jen to krátké, tak můžeme. A kdyby to bylo delší, tak číst každý druhý řádek. Kdyby to bylo delší, přeruším a dopovím příště. Vážený pane primátore. Dobrý den, dámy a pánové, jenom velmi krátce. Já jsem se dlouho zamýšlel nad tím, jak vyřešit v podstatě krizovou situaci nezaměstnanosti na Ostravsku, která se řeší samozřejmě v dnešní době privatizací důlního průmyslu, privatizací bytů a tak dále. Takže já bych rád navrhl vám tady zastupitelům města Ostravy návrh a nabídku privatizace velmi zajímavého objektu. A tím objektem je moje tělo. Takže kdybyste zvážili, jako jestli by šlo privatizovat mé tělo. Já si dovolím vstoupit, myslíte znárodnit nebo privatizovat? No já myslím, že bych ho nabídl do privatizačního procesu, protože mě je téměř 60 let, takže už jako nemůžu nabídnout nic jiného než vlastní tělo k privatizaci. A upozorňuji teda, že je velmi kvalitní. Jako to se můžete podívat, jako je svaly prostě, pořád je to kvalitní tělo, prosím pěkně, takže kdybyste to zvážili, a já bych teda rád slyšel potom odezvu a jsem připraven kdykoliv se nechat privatizovat. Já teda teď posmýšlím, kterému náměstkovi to dát za úkol, nebo si to vzít na starost sám. Ale privatizovat znamená, že bychom vás někomu prodali, ale my vás nevlastníme. A to právě si myslím, že by mohlo projít, ne? Že by si mi někdo koupil. No jo, že by mi někdo privatizoval, protože jako filozofie privatizace je privatizovat všechno, lidské city. Ti lidé, kteří ten zápis budou číst, zváží, jestli si vás koupí nebo ne. A mohli bychom to popularizovat třeba v ostravské radnici. To byste byl velmi hodný, no. Jestli byste se toho ujal, já bych vám teda zavolal třeba příští týden, jak to probíhá. Já vás přijmu a zkusíme vás nějak privatizovat. Třeba ze státní. Nebo vyvlastnit ze státnění, to už proběhlo, to neprošlo velmi zdařile, že jo, zestátňování průmyslu. Teď se prostě jde cestou privatizace, takže privatizovat vše. No, poslouchejte se, domluvení stavíte se za mnou. Děkuji moc krát, dámy a pánové. Nashledanou. Kolega Rabina má slovo. Tak protože já mám na starosti majetek, tak cítím povinnost se k tomu vyjádřit. Já bych neřekl, že se jedná o privatizaci, ale o klasickou koupi podle občanského nebo obchodního zákoníku. Ale já vás musím zklamat, pane, protože já už jsem dostal lepší nabídky těla a nevyhověl jsem těm nabídkám, takže děkuji za ně. Diskuze různé, to máme za sebou, závěrem vidíme se teda jako zastupitelstvo 11. listopadu, při zbytek dne rada se sejde, to bude trvat 5-10